Musím teda říct, že já už jsem vlastně, když jsem absolvoval na škole jako herec a vstoupil jsem do prvního angažmá, tak vlastně to bylo splnění snu. Já jsem se dostal do Liberecké Ypsilonky a vlastně to bylo takové vytoužené angažmá a přesto si nedovedu představit, že bych skákal na jeviště až do pozdního věku a že bych možná radši včas odešel a třeba se přesunul jenom z toho jeviště do hlediště a toho Hastermana jsem si nějak vysnil před lety, protože mě ta knížka strašně uhranula, tak jsem šťastný, že se to nakonec podařilo dotáhnout až k realizaci a k dokončení toho filmu. No tak já jsem hlavně režisér spíš divadelní a operní, ale já nemůžu říct, že bych nějakou roli považoval za klíčovou. Já jsem měl docela štěstí, že v té době těch 80. let, kdy jako vlastně ta televizní tvorba byla dost jako příšerná, že jo, a strašně spolitizovaná, tak já jsem vlastně se takzvaně zašil do té dětské redakce a dělal jsem ty pohádky a právě první byla taková skutečně asi to byl takový velký prošťuch, bych řekl, protože to byla pohádka Strach má velké oči s Ivou Janžurovou a Rudolfem Hrušinským, tak jednak to byl pro mě velký zážitek s nima být jako na place a ta pohádka se zkrátka povedla. Myslím si, že to nějak jako odstartoval tu spolupráci s tou dětskou redakcí, takže já jsem tam vlastně udělal hodně věcí, ale já si spíš vážím i těch menších rolí, které jsem ale mohl dělat pod úžasnýma režisérama. Já jsem dělal s Věrou Šimkovou Plívovou, která byla senzační, dělal jsem s Kachyňou malou roli, dělal jsem s Vláčilem, nebo pod Vláčilem, že jo, hrál jsem prostě v jeho filmu. A myslím si, že tahle setkání s těmi velkými režiséry byla pro mě mnohem důležitější. Musím říct, že nemám nějaké velké ambice režisérské, ale fakt je, že bych chtěl udělat ještě jeden film. A sice swingový, čímž bych jaksi uzavřel ty dvě svoje cesty životní, protože samozřejmě taky už asi s tou kapelou to nebude moc trvat dlouho. Takže bych chtěl zkrátka, aby i ta kapela byla nějak důstojně jaksi portrétována ve filmu. A myslím si, že máme krásné téma, je to vlastně scénář napsaný na motivy vzpomínek Jiřího Traxlera, což byl jeden z nejvýznamnějších českých swingových muzikantů 30. a 40. let. A vlastně my jsme už ten scénář měli, pak jsme ho adaptovali pro divadlo, uvádíme to v Národním divadle jako muzikál a teď já se vracím znovu k té filmové verzi a teď jsem zrovna dokončil jednu z dalších verzí, jak to tak bývá, takže už asi pátou. A já doufám, že se podaří i tenhle projekt realizovat.